Ty vole, kdo to je sakra u mě? What the fuck, a kde vůbec sakra jsem? Jau, bolí hlava, ty vole. Ja, dobrý, počkat. Proč tady všude krev a... Ty vole, nebyl jsem náhodou na té party a... Ty vole, proč je tady sakra se mnou gamer, Jirka a Ryder? What the fuck, mě přijdeš... Počkat. Počkej, já jsem vlastně byl na té youtuberské party. A počkej, jo, už si vzpomínám, ale úplně nevím, co tam přesně bylo, nevím úplně přesně, co tam bylo do detailu. Sakra, ale vím, že tam bylo něco, že tam stálo něco v tom stylu, že tam přišla zásahovka a všechny nás sebrala, ale počkej, to jsem teďka jako ve vězení, když to tady, no vypadá to teď jako ve vězení, tady jsou už uhnilé mrtvoly, zlato, všude krev, všude sakra. Ty kráso, hele, ty vole, čau gamere. Zdravím všechny. No a čau Jirko, ty kráso, no a čau Ryderé. No jo, hele, hoši, já vás asi nebudu úplně nějak obtěžovat, ale víte co, abych to udělal takhle následně, hoši. Já bych se odsud pokusil dostat, no a poté bych se pro vás vrátil, což znamená, že... Protože tady není ani, tyhle, tam je policajtu, sakra, to si musí nejít nějakou zbraň, ale dobrý, na mě nemůžou. Počkej, ty kráso, tady ale aby náhodou, tady nějaký laser. Ty, mám docela strach z toho, co to sakra dělá, to jsou divné věci. No helejte, hoši, já se asi zkusím nějak odsud dostat, no a potom bych se pro vás ještě tak vrátil, protože přece jenom po té party vás tady sakra nenechám, tyhle, tak tady zatím užívejte, chillte si to tady a já jdu tady pomalinku, ale sakra, mám docela strach, tyhle, tady normálně. Ok, hoši, helejte, já to jdu tady nějak vyřešit a jdu nějak odsud uniknout, takže tady hlavně na mě čekejte a hlavně tady nechcípněte, ty krásu, jak tohle udělám, jak tohle sakra přeskočím, protože tady je sakra laser. Ty krása, tohle bude fakt těsný. Oh shit, tak teďka, do pytle ne! Teďka jsem určitě, tyhle těch policajtů, co tady sakra je. Musím se rychle dostat, ty krása, co to je za překážkové vězení do pytle. Počkat, snad to skočím, snad to, jo, dobrý. Ty krása, těhle podle si mě možná ani nevšimli. No já tady v to upřímně doufám. Tak, tady opatrně, nenápadně. Počkej, oh, nice zbraň, super, konečně se můžu něčím bránit, počkej, takže to nebylo tak těžký, ty kráso, počkat, to mi přijde jako nějaká zkouška, že by to bylo tak strašně jednoduchý, že bych tady hnedka měl M16, to mi jak nesedí, umři, ale jsou tady kamery, do pytle, jsou tady kamery, sakra, tak to bych měl zničit, to bych měl za sebou ničit radši, sakra, to nerozbitý, ty kamery, oh, do pytle, těch, ten nával těch policajtů, sakra, sakra, chcípněte hajzlové do pytle, vy jste mě tady uvěznili, nevím vůbec za co, sakra, úplně bezdůvodně. Tam je další do pytle, ale měl bych sakra šetřit náboje, protože to vypadá, že těch nábojů nebudu mít asi úplně nejvíc. Ty krásovočka, takže vezmu to tudma. Super. Ježišmarja, vás tam je, hoši, vás tam sakra moc je. Jo, tam jsou k tomu ještě nějaký miny, ale... Do pytle, co tady s příšerami, víte co, já vám to nedaru, já tady postřílím úplně všechny, co jsou v tomto vězení, protože... Uvězní mě tady úplně bezdůvodně. Sakra. Ne, do pytle, přebíjej Nero, rychle, přebíjej. Dobrý. Budu je muset úplně pokosit, ale ne úplně za stolik nábojů, to je to nejhorší, ty kráso. No doufám, že tam nějaký náboj ještě budou, tady třeba nejvíc by se to šiklo, protože mi dochází zásobníky. Ty kráso, já jsem zajdu s vámi podívat, mě strašně zajímá, jestli tam třeba něco není, nebo takhle. A vypadá to, jako by něco hlídali. Vypadá to, jako by něco hlídali, ale fakt... Fakt jenom doufám, že si na ně nečerpám zbytečně své náboje, protože... Potom bych to na ně vystřílel a ve finále, když bych utíkal přímo úplně a vracel se ještě pro gamera Jirku a Rydera. Tak... What the fuck? OK. Zajímavý. Zajímavý a možná mám šanci, jo! Mám šanci, ty krásu, vás tady je! Do pytle, chcípněte! Ty kráso, ty... Jak je sakra možný, že tady padají náboje, ty kráso? Počkej, tady si se mnou fakt někdo seriózně hraje. No nevím, tady jsou čestky, co je sakra v nich. Jo, tady nějaká karta. Ta se bude určitě hodit, vezmu si všechno, jo, super. To se všechno bude určitě hodit. Tady nic moc zajímavého asi není, já vás tady postřílím, teďka mám i zásobníky konečně, takže jako parádička bych řekl asi. Ty krása, super, to je fakt jako po másle. Sakra, já nemám vlastně ty náboje, já si potřebuji rychle přebít, super, já rychle dostřílím. Ne, spíše tady ty lety a měl bych vyplavat zpátky nahoru, počkat, až mám tu kartu, tak to ve finále asi k něčemu bude fungovat. Doufám, že to bude fungovat k hlavní bráně to, abych se dostal z tohohle prokletého vězení. Ale,
říkám vám na rovinu, že toho, co nám tohle způsobil, co nás tady uvěznil, tak tomu to nedaruji a pořádně mu to spočítám. Vás už tady nechám, na vás úplně už kašlu. O, pro vás se ještě vrátím, to se sakra nebojte. Teďka můj hlavní cíl, zabít toho darebáka, který nás tady uvěznil a vysvobodit Gamera, Jirku a Rydera, protože to je teďka hlavní priorita a oh shit! Dobrý, ty krás, tady jsou mini sakra, teďka musím našlapovat opravdu opatrně. Teďka musím sakra opatrně našlapovat, protože jestli šlapnu nějakou minu a ono to bouchne, tak to bude úplně v pytli. Oh shit! Ne, do pytle! Ne, shit, sakra! Už to začíná bouchat, já bych se možná pospíšil, ale já to nesmím šlapnout, ne, já nesmím na to šlapnout, já. Sakra, je tady ještě creeper, do pytle, to je sakra všelijaké vězení, tady úplně všechno. Ty vedu, že ta karta bude fungovat sakra tady k tomuhle východu. Jo, super, paráda, dostal. Proč je tam tolik policajtů do pytle? Tam něco 100% bude. Ty krásu, ale vypadá to, že tam stráží, že tam něco hlídají. Takže ono je vysoce možný, že tam bude ten týpek, který za všechno může, že ho tam budou hlídat, aby sakra se mu nic nestalo. Já tady své postřílím, ještě že po mně nejdou, takže tohle je fakt jenom jak takový obyčejný jatka k tomu, že abych je tady pokosil. Ale to se mi líbí, tady tohle, to je moje parketa. To je moje parketa. A jsem zvědavej, co bude za těmito dveřmi, že tady pokosím. Jsem fakt na to upřímně zvědavej. Ty vole, už nemám náboj asi. Tam někdo sakra je, já to musím vzít takhle, já to vezmu mečem a všechny tady pozabijím úplně normálně. Umřete sakra, už se proti mě otočili a on tam někdo sakra je. To bude určitě ten týpek, kterého já potřebuji dostat. Jsem na to upřímně zvědavej a já zabiju všechny tvoje stráže, ty parchante, jestli tam seš a slyšíš mě. Nikdo tě neubrání, to se neboj sakra. Umřete. A mám pravdu, je tam nebo ne? On tam fakt seriózně je. Ty kráso, tak tohle vypadá, že si říkáš o smrt, kamaráde. Dámy a pánové, pokud chcete, abych tohoto týpka, nebyli spíše tohle vedoucí z tohle vězení, z tohle youtuberského vězení, zabil, dostal se k němu jakýmkoliv způsobem, tak ihned dolů do komentářů napište, jakým způsobem chcete, abych ho zabil a jak chcete, aby se příběh odvíjel dále. Popřípadně, pokud dáte na to video 5000 lajků, tak ihned během týdne vyjde video, ve kterém se mu pomstíme a pořádně ho rozsekáme a osvobodíme Gamera, Jirku a Rydera z tohohle útrapného vězení. Pokud se vám tohle líbilo, budu moc rád, pokud zanecháte like. Pokud u mě ještě máte odběr, tak se určitě přilažte. No a tedy asi tak, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čaute. Thank you.